Čau, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího vlogu. Takhle, já jsem to sepsal na Instagram, ale stala se hrozná věc a musím vám to říct i tady na YouTube. Krátka dobře, Štefan odjel na dovolenou, takže nemám stříhače, prostě nevím, co budu dělat. Stříhač pro youtubera, to je prostě, já nevím, já si připadám, jako kdybych přišel o ruce třeba, jo. Tak nějak špatně si připadám, psal mi to i Vláďa, že prostě ten s tím stříhači nedovoluje ani pomalu chodit ven, protože nechce samozřejmě, aby náhodou se mu něco stalo nebo něco, a já jak jsem byl asi na Ibize a trošku jsem se opil, tak Fan mi zrovna napsal, že bych chtěl na dovolenou taky, a já jsem psal jasně, však jeď, v pohodě, a on že pojede na týden, a já jo, v pohodě, jeď klidně na týden, to nevadí. No a teď si uvědomuji, že to vadí, protože já nemám žádný video přetočený, takže prostě videa budou jako asi nesestříhaný, no. Já jsem to dával na ten Instagram, tam mi hodně lidí psalo, že jako si to sestříhej sám, nebo dej to sestříhat Pepisovi, nebo ať to sestříhá Kao. Prosím vás lidi, jako stříhání YouTube videí není stříhání vlasů, jo. Prostě potřebujete umět, jo. To prostě není jen tak, že to teďka jako to video dám tady někomu a on mi ho prostě sestříhá. Musí mě ten člověk znát, musí to nějak fungovat. A upřímně prostě já jako sám jako na to nemám čas, jo, protože mám nějaký schůzky, nějaký povinnosti, i třeba tady v Zetku, a třeba dneska prostě mi přivezli novou lednici domů, a tak jsem na mě musel čekat. Teďka jsem natáčel pak ještě s gamerem video ke gamerovi, no a teďka jdu točit tady vlog, a kdybych ho měl sestříhat, tak to dneska ani nevíde, jo. Takže by to vyšlo asi za týden, kdybych to po hodinách, co mám čas přes den, stříhal, a nevím, je to takový prostě, připadám si fakt, jak je to prostě divný. No, Štefan tady teďka není. Takže tohle video nebude sestříhané, řekl jsem si, že takhle dám prostě pár vlogů tenhle týden, než se Štefan vrátí prostě bez střihu. Vy to snad přežijete, já si budu muset dávat pozor na to, co říkám, aby se tam náhodou neobjevilo něco, co se tam nemá objevit. Každopádně prostě jako nejsme zvířata, že jo, takže Štefan je pořád s náma. Mám tady elektrickou svíčku, protože tady normální svíčky my nemůžeme kvůli požárnímu hlášení. Já vám ještě chci ukázat to, jak jsem to dával na ten Instagram, protože tam fakt se našlo hrozně moc odpovědí. Já, víte co, já půjdu i ven, abyste viděli, že to fakt není připravený, že to fakt není domluvený, a prostě tam se může stát cokoliv, jo, venku. Připadám se trošku, jako bych vycházel z klece. Já tady mám zatažený rolety s klukama, aby jsme tady neviděli nikam ven, a hlavně aby nikdo neviděl dovnitř, že jo, Zdeňku? Nechceme, aby tady na nás klepali, aby věděli, co vydáváme za videa, co tady. Tak, přesně tak. A jdeme se podívat ven, tam to bude, co vlastně nic nestane. Vypadá to, že to je docela v pohodě. No prostě, budu to muset nějak zvládnout, no. Hlavně se budu muset naučit mluvit rychle, protože teďka to musí se všechno vejít do 10 minut, že jo? To není taky žádná sranda. Když si vemete, že vlastně Štefan to vždycky sestříhal, ty nevhodné části prostě vyhodil, se vystřihl, dali je pryč, ale teďka tam prostě všechno zůstane. No, co bych vám řekl, takhle, já bych vám chtěl ukázat, jak vypadá můj den dneska, akorát, že nemůžu stříhat, takže vám to aspoň řeknu. Takže dneska jsem čekal na opraváře, až mi vymění lednici, a pak jsem jel sem, měl jsem schůzku, natáčel jsem s gamerem, a večer půjdu teďka do posilovny, půjdu cvičit. To bych vám taky natočil, prostě já nemůžu, no, tak já nevím. Hele, ještě jsem vám chtěl ukázat nějaký věci, tak vám to ukážu, to jak jsem dával na Instagram, jo. Vyjď za ním a budete ho odmakat, no, to by se dalo, no, kdybych mohl. Tak jde jenom stream, pak je špatný nápad, než nechal počínat, nějak to zvládneš. No, já jo, ale nevím, jak by. No prostě těch odpovědí tady, lidi, těch odpovědí tady, je fakt masakr. Sestříhej si to sám, nic bez hlavy. Ono se vám to řekne, sestříhej si to sám, jo. A ono to fakt není sranda. Musím říct, že teďka, když to vemu, tak si toho Štefana fakt vážím. No. Prostě, myslím si, že stříhači všech youtuberů jsou nedoceněný. Jestli jsem někdy byl na tebe hnusnej, Štefane, tak se ti chci tímhle videem omluvit, jo. Protože teď je přesně na tom vidět, jak jsou ty stříhači těch youtuberů nedoceněný, jo. Třeba co vím, tak Backstreet svýho stříhače, ten ho má zařadenýho ve sklepě, Jurexe, krmí ho jenom mekáčem, ten ho ani vlastně nepouští. Já jsem tady přitom já jsem tady Štefanovi udělal docela pěkný prostředí, jo. Když se podíváte, tady teda je nejen s Jirkou, jo, ale má vlastní židli, jo, tady takový jako výběh, kde vlastně na něj i vidět, že lidi můžou vidět, že vážně pracuje, jo, tady přes to sklo. No, takže není nikde ve sklepě, jo, tady má krásný výhled, teda když dneska prší, takže není vidět bez nic, no, ale tak jsem mu to aspoň udělal pěkný tady, no. Každopádně prostě on si odjel, jel jsem novenou, ale chtěl jsem říct, že prostě jsou nedocenění, no, stříhači, to je prostě pravá ruka každého youtubera, možná i levá.
budeme na Štefana tady vzpomínat dobrým. Jak můžete vidět. Štefy, bohužel musím udělat i náhleďák takhle. Protože samozřejmě teďka jako já nemám ani čas na to dělat náhleďáky, nic, to je... Nezdá se to, ale je to náročný. Doufám, že i vy to nějak zvládnete, to je taky docela důležitý. Vlastně já to dělám vlastně jenom kvůli vám, abych ty videa vůbec vydávat nemusel, jenom vy pořád píšete, kdy bude další Fortnite, co pak já to můžu vidět. Vždycky to záleželo, když to Štefan sestříhal. Teďka ještě nejde, se ani nemám na koho vymlouvat, ale musím říct, že až Štefan přijede, tak si budu jeho práce zase vážit aspoň o trošku víc. No, zítra natočím další vlog a jak tam někdo psal, tak udělat livestream, to je docela dobrý nápad. Akorát, že taky nemůžu streamovat pořád, že jo. Mám přítelkyni, jako mám nějaký povinnosti, jako nemůžu se u toho počítače a hrát ty hry od rána do večera, takže že jako jo, nějaký livestream asi uděláme, jestli bude něco v GTAčku novýho, teďka tady gamer říkal snad, že má vody, takže já nevím ani s kým budu hrát, to je prostě, no ty prázdniny, to je zakletý, no. Je to taky zakletý. Každopádně, tohle byl vlog bez střihu, tohle byl vlog, který má v sobě všechny chyby a tak, jak to vypadá, jak to má být. Já jsem z toho pořádku rozmrzelej prostě, ale nebojte, já to nějak vymyslím. Zítra natočíme další vlog. Na schvál můžete psát do komentářů nějaký tipy, jak bychom to mohli vyřešit, jak bychom to mohli vymyslet. Posilku vám neukážu, co vám budu povídat, no posilku vám neukážu, že jo, neukážu vám, že jdu cvičit, protože prostě hold bych teďka musel to vzít a posunout čas o 2 hodiny, to prostě to je to kouzlo toho střihu, to je to, proč ten stříhač tam někde je, teď já sakra, já ani ten papír nemám odstřihlej tady. Protože prostě já jenom si vzpomenu na to slovo stříhat a už... Já už to vypnu a budu se vás čas se zítra, dejte odběr, like, nějaký koment a uvidíme se u zítřejšího videa, no. A teďka musím nechat 20 vteřin na konci, aby to mělo díle jak 10 minut a aby tam byla závěrečná obrazovka, takže tady bude chvilku tma, já jenom takhle zadělám rukou, bude tam tma, jo, takže čau.